Nacházíme se na letišti v Pardubicích na terminálu Jana Kašpara, kde dnes bude začínat třídenní akce brandování interiéru. Zajímá vás, jak to bude vypadat? Pojďte se na to s námi podívat. Nový brand letiště jsme zvolili z toho důvodu, aby se naši cestující cítili komfortně, pohodlně a věřím, že výběr a realizace se bude líbit nejen našim cestujícím, ale i hlavně našim obchodním partnerům.